Kubala a je to gól! Kubala našel Almášiho a ten dává svoji první branku v tomto ročníku a samozřejmě první v tomto zápase. Netrefil se hlavou, ale nohou, ne třeba tak ideálně, jak snad i chtěl, ne nějak elegantně, ale každopádně Grigar byl bezmocný. Baník vede 1-0. Nenápadně začala ta akce. A jak říkám, Almáši se možná chtěl trefit ještě o něco lépe, to znamená tvrději, ale ono to stačilo. Pohotová rána, dostal ten míč mezi nohy Knapíka a Grigar neměl nárok na zákrok. Přihrává tedy Filip Kuba.